Každý z nás by měl mít svůj domov. Betlém, středisko diakonie Českobratrské církve evangelické, má domovy dokonce 2. Prvním je domov Betlém pro dospělé s těžkým tělesným postižením v Kloboukách u Brna. Tím druhým je domov Narnie pro děti s mentálním a kombinovaným postižením v Morkůvkách. Pojďme se do nich podívat. Klobouky u Brna jsou malebným městečkem na půl cesty mezi Brnem a Hodonínem. Naproti evangelickému kostelu nalezneme domov Betlém. Svůj domov zde našlo 9 lidí s tělesným postižením, kteří ke svému životu potřebují pomoc druhého člověka. Čas od času k ním přibudou i podobně postižení hosté, kteří do Betléma přijíždějí na krátkodobé pobyty. Důležitou součástí široké betlémské rodiny jsou i asistenti a asistentky. Mezi obyvatelky střediska patří i doktorka Magda Kalvodová, takže jí taky položíme několik otázek. Magdi, můžu se zeptat, jak jsi tady dlouho na Betlémě? Jsem tady rok. A jak se ti to líbí? No, mi se to líbí moc. Co tak nejradši děláš? No, já mám ráda tu ergošku, když se dělá něco rukama. A mám cvičení, takže se ráda celá protáhnu. No. To jsou věci, které mám tak ráda. Dagmar Čechová je vedoucí domova Betlém, proto jsme jí položili několik otázek. Dášo, pověz nám, jak ses vlastně dostala k pečovatelské službě tady na Betlému. Můj první kontakt s betlémskými byl před 11 lety, kde jsem je potkala na jedné sporové dovolené. Tam jsem potkala vlastně tehdy ještě pečovatele, dnešního ředitele Petra Hejla. Od té doby jsem začala jezdit na praxe a brigády na Betlém a před 9 lety jsem sem nastoupila do pracovního poměru. Čím bys řekla, že se váš domov liší od jiných, třeba státních zařízení, které pečují o lidi s podobným postižením? Myslím, že hlavní rozdíl je v tom, že zde mohou naši obyvatelé žít normální život, jako doma v rodině. Přes svoje postižení mají svobodu rozhodování a pohybu. Pohybovat se mohou díky svým osobním asistentům a svobodu rozhodování mají, protože denní režim v domově se podřizuje potřebám obyvatel a ne naopak. V těchto buňkách a domečcích najdete sídlo vedení a administrativy celého střediska Betlém. Má zde kancelář i ředitel střediska Petr Hejl. Ahoj Petře. Ahoj. Takže já vás vítám tady i s kamerou, zde v administrativním srdci střediska Betlém, které ovšem popravdě řečeno tluče někdy trochu vyděšeně. Z jakého důvodu? Především asi z důvodu finančního, i když nejsou to asi jediné starosti, které máme. Například v letošním roce nám Ministerstvo práce a sociálních věcí dalo dotaci na provoz překvapivě malou. Ale já už teď vím, že Jihomoravský kraj nám zase dal dotaci překvapivě velkou, takže nakonec to snad v tomto roce dopadne dobře, lépe než v tom roce minulém, který byl pro nás trochu kritický. Ještě bych se tě chtěla zeptat, jakým způsobem se vybírají asistenti a asistentky pro službu na Betlémě, jaké takový správný asistent nebo asistentka musí mít předpoklady k této práci? Tak já si myslím, že se to bude trochu lišit, zdali jde o člověka pro domov Narnie nebo o pracovníka pro domov Betlém. Zásadním požadavkem na pracovníka je, aby to byl člověk motivovaný svým srdcem pro tu službu, nejlépe křesťan, člověk věřící v Ježíše Krista, který se chce řídit také slovem Ježíšovým, jak je zapsáno v písmu,
Ale určitě to musí být dále člověk schopný tu službu fyzicky i psychicky vykonávat. My z tohoto pravidla činíme výjimky, když vidíme zvlášť disponovaného dobře člověka pro tu službu. Jsme ochotni tu otázku víry přejít a přijmeme ho, protože vidíme, že má pro tu službu ty správné schopnosti a srdce na pravém místě. A určitě je také podmínka, aby takový člověk měl čistý trestní rejstřík. A je takovýchto lidí, jak je teď popisuješ, dostatek? Ono to probíhá ve vlnách. Jsou vlny, kdy se lidé hlásí a my je odmítáme, neboť si je jaksi nemůžeme šetřit do zásoby, nebo jsou to lidé, kteří prostě potřebují získat zaměstnání v nějaké dohledné době a ne až za rok. No a pak, když se tahle vlna převalí, během té doby někteří z pracovníků odejdou, tak je potom nedostatek a nikdo se nehlásí. Už jsme si s tím trochu zvykli žít, ale vždycky je to napínavé. Takže jsou období v životě Betléma, kdy lidí je nedostatek. A nelze, ať se snažíme, jak se snažíme, ty potřebné lidi získat. Občas dochází k tomu takzvanému syndromu vyhoření. A i když se v rámci možností snažíme o naše pracovníky pečovat, ta fluktuace pracovníků je dost velká. Vedle kmenových pracovníků, kteří zůstávají ve službě velmi dlouho a nepracují přímo s klienty, ale pracují na jiných funkcích ve středisku. Vedle nich vlastně tu péči zajišťují lidé, kteří přicházejí relativně krátkodobě, na 1 rok až řekněme 3-4 roky maximálně, kteří poté, co odevzdají ze sebe něco, nebo spíš hodně a možná si něco i vezmou sebou, odcházejí, aby si odpočinuli. Někteří z nich se po době odpočinku vracejí, ale většina pokračuje dál již svým vlastním životem.